obci Čečkovice, nedaleko Boru u Tachova, najdeme farmu s vlastním řeznictvím, kde se vyrábí poctivé dobroty pro všechny milovníky masa, klobás, buřtů a dalších uzenářských specialit. Vyrábíme cca 60 druhů výrobků. Chloubu máme asi zatím teoreticky jednu, protože jsme vyhráli regionální potravinu, že vyrábíme farmářský bok, který se vyrábí téměř měsíc, než se vyrobí. Přes léto nejvíc vyrábíme špekáčků, že jo? Klobás hodně, v zimě zase jítrnice, jelita, tlačenky. Děláme fermentované výrobky, dunajskou klobásu z normy ze 70. let. Dobroty, označené jako farmářské domácí nebo zkrátka z malé roční výroby, jsou stále populárnější a zákazníkům chutnají mnohem víc. Čím to je? Rozdíl je v tom, že všechno vyrábíme z masa. Máme 90-100% masa prostě ve výrobcích. Některé výrobky vlastně vám projdou rukama dvakrát nebo třikrát, ale některé třeba šestkrát, sedmkrát. Podle toho, jak je to náročný. Díky tomu, že všechno se dělá ručně, na všechno se prostě musí šahat, tak vždycky se k tomu musí dát kousek srdce. Farmářské řeznictví v Čečkovicích nevyužívá jen tradiční osvědčené recepty, ale řeznický mistr tu experimentuje a snaží se vymýšlet stále něco nového, co by zákazníky mohlo zaujmout. Zrovna ten farmářský bok, který nám vyhrál regionální potravinu, tak ten vlastně byl takhle vyrobený. Když přišel šéf, řekl by, že někde měl nějaký dobrý uzený bok, a jestli by jsem ho nevyrobil taky. Takže jsem ho vyrobil taky a myslím si, že jsem ho vyrobil asi líp, než tam, kde on ho ochutnával. Uzenářské speciality, ale i čerstvé maso můžeme koupit přímo na farmě v Čečkovicích, ve vlastním obchodě v Plzeňské Částkově ulici nebo v pojízdné prodejně, která objíždí celý region.